že půjdeme na záchodech, tak on nebude jako zůstávat v autě a půjdeme s ním ven taky. Takže tohle si tu bundičku mu vezmu takovou hodně teploučkou. To ani taky nepomáhá. Že to jako to by... A je prostě nádherná, je teda z hrabadla, kdo by neviděl, to je hrabadlo. Co je to hrabadlo, tak je to takový, že prostě hrabeš a když něco najdeš, tak si to můžeš prostě vzít a jenom musíš to ještě koupit. Takže tuhle bundičku mu vezmu do auta, taky jako pro mě jako deka a pádám, že se to světlo bude tmavit a světlovat. Pak ještě do autička mu vezmu, do auta mu vezmu tuhle čepičku, nebo jakože v autě bude teplo, ale radši mu to dám tu bikinku, ale tohle co když půjdeme třeba ven nebo takhle. Jinak my pojedeme autem 12 hodin, pro jistotu, tak vám se chci říct, a mám auto 10, autosedečku mám pro něho, ale tu autosedečku jsem si teď nevzala. Takže jo, potom zase mám, jaký tady, zase mám, mám tady takovýhle šalátek, oni byly k sobě dva, myslím, že tam mám i ten druhý, nevím. Mám takovýhle šáteček, který je z Pepka a nevím kolik stál, dostala jsem ho od babičky, takže jo. Pardon, co jim teďka musí dělala. Já si nemůžu pořádně sežnout. A snažím se, aby se mě spadla na čerta. Takže jo, to bereme. Tak. Mě ta čepička nevím odkud je, protože to byla k Tomíkovi. Pak mám tady takovouhle mikinku. Kterou si taky dneska, dneska si vezmu. Kterou mu taky vezmu, protože je to tak... Je taky pro mě dobrý. Takže mu to taky beru. Tak. Tak potom, když oni nečurají ani nějak takhle, tak beru dvě plíny. Takže to se mi bude dost hodit, ty dvě plíny. Potom beru, to je už hodně teplo, když půjdeme třeba s Tomíkem ven, tak už jakože nedlouho jít do obchodu a takhle. Tak už beru tohle tu hodně teplou se sloníkem, je to úplně hezký. Je to zase z hrabadla, je mu to trošku, je to 68 a je mu to zase velký. Je to mu to, ne zase velký, ale je mu to prostě velikán, ještě mu to je trošku velký. Takže jo. Potom mu beru na ven, mu beru normálně teplý botičky, zateplený, protože tam ještě v Itálii bude takové jakože ještě sníh, jedny ponožky a jaký papuče, kterým budám v autě, aby neměl na sebe tyhle ty tenisky zateplený. Tak mu vezmu tyhle s tím papuče zateplený s tímhle tím velkým kožíškem. Hodně velkým, já se říct, kožíškem. Jako další věc je láhvička. Tu nemůžu chybět, to ještě mu pořád krmím s tou láhvičkou pořád. Takže láhvička nemůže chybět. Tak přebalovací podložka. Místo přebalovacího pultu, nebo jakože přebalovací dečky, vezmu tuhle přebalovací plínku. Je hodně velká a je teda jedna stála 10 korun. Takže já jsem si vzala jednu. A je to teda z... To jak se to říká? Myslím, že z DMK. Nebo z takový té lékárny darma, co tak znamená. Tak. A pak mi už tady zbývá jenom oblečení. Nebo jakože to všechno bylo oblečení, ale tohle je to hlavní oblečení. Moc si toho nebereme. Jako první, já potřebovala trošku víc oblečení místo těch. Takže první, co beru, tak, jsou, tak to je tohle ta bodyčko s medvídkem půl, nevím. No.
Jo. Pardon. Takže to beru. Pardon, že jsem to stopla a pardon, že ten hluk, který se přechukupil. Takže nevím, odkud je tohle bodičko s medvídkem půl, to vážně nevím, ale omlouvám se. Pak tohle taky nevím, odkud je, ale to bude aj takovýhle bodičko, nemá rukávky, takže tam budu asi do toho dodávat mikinku. Takže je to takový hezký, mají tady takhle žirafky na tom a nevím, odkud to je. Pak jako další mu beru tyhle ty polodupačky. Jsou tady takový, má takovýhle oška a tam je obrazek, jenom takovýhle obrázek, asi mýval je to. A je to velikost 50 české a tohle stavím, tady jsem dostala od babičky a je to teda z Pepka. Pak jako další mám bodičko s krátkým rukávem, to je jenom takhle pro jistotu, kdyby tam bylo třeba někdy vedro. Tak třeba bodičko s krátkým rukávem. Je to teda 50 a je to skik, takže myslím, že se to bude dost hodit. Možná se to bude hodit. Pak jako další mám tohle tričko. Je to teda zase skik. Skika nebo skik? Jo, skik. Skika je nábytek. Je to zase velikost 50, ale je to prostě hezký, je tam na tom jablíčko. Takže jo. Pak jako další, zase beru tohle tričko s dlouhým rukávem. Je to s takovým přes bříško, že to nemusíš dávat přes hlavičku, takže mi to úplně nejvíc potěšuje. Dostala jsem teda od, potěšuje. Jo, je to od babičky a je to 56. Potom beru tepláky. Jinak ještě jsem vám neřekla, co mu beru do auta. Do auta mu beru tohle. On bere si tu bundičku, kterou jsem na začátku ukazovala, a pak se bere čepičku a pak si bere ten overall, jak jsem vám ukazovala, s tím krátkým, když nemá ty rukávy. Pak mu beru tyhle ty takový kratěsem. Tyhle ty tepláky, jsou úplně hezký. A jsou z Pepka. Potom mám zase tady tohle tričko s pejskem. Je to teda skik, je to velikost 50 a je nám to akorát. Tak, já jsem věděla, že mám tady ten druhý šáleček. Jako druhý, který jsem ukazoval, ten šáleček, ten druhý jako ten modrý. Pak mám ještě tady tenhle ten s raketou. Tenhle ten šáleček asi mu vezmu do auta, to ještě nevím. Tak. A jako poslední je pyžámko. A pyžámko je tady tohle zase z Pepka a dala mi to babička na vysvědčení. Takhle hezky s medvídkem. Tak. A jestli se vám tohle video nezapomeňte dát like a ahoj!